Čau patrioti, dneska vás zdravíme z Moravskoslezského inovačního centra, kde jsme natáčeli s Petrem Jánem, což je spoluzakladatel společnosti Spray Vision, což je jeden z nejúspěšnějších startupů tady od nás z kraje z posledních let. A v čem je tak úspěšný? Petr se svým týmem dokázali vytvořit škálovatelný produkt, díky kterému šetří různým lakovnám po celém světě víc jak 15% spotřeby barvy, a to tady odsud z Ostravy. Takže jestli chcete taky přičuchnout k jeho unikátní obchodní strategii a to, jak tenhle produkt prodává, tak přijďte 9.11. do pokladu. Rád bych vás pozval na 16. setkání Patriotů MSK, kde vám jako spoluzakladatel Spray Visionu rád představím, jak jsme náš unikátní produkt dostali do téměř 16 zemí a ke 100 zákazníkům.